Takže ahoj. Škola. To je takovej základ i oprus života. Musíme tam chodit, musíme tam sedět, musíme tam poslouchat, co nám řeknou nějaký šílený učitelky. A na druhou stranu, když se budeme dobře učit, tak budeme mít dobrou práci, hodně peněz a budeme si moct kupovat samý kraviny. Třeba já mám dlouholetý sen si prostě koupit koně. A prostě se mi to jednou splní. Ale musím se prostě dobře učit. Abych pak mohla být, já nevím, notářka nebo taky něco. Právnička. A pak prostě budete mít hodně peněz, prostě já. No, prostě. Prostě je to dobrý, no. Co k tomu mám jako... K tomu mám říct, jo, tak... Prostě. Nebaví mě to, nechci se mi tam stávat, ale prostě... Když tam budu, tak budu mít jakoby... jistotu, že se prostě v dospělosti nebudu mít dobře, ale bude to. Budu mít na jídlo, nebudu nějaký blbec. No, takže jako tohle je to jo, no. A no, je to fakt i pravda, že je to nuda a že by se škola měla pokusit prostě líp, aby se ty děti bavily. Jo, takže ne furt jako jenom sedět a... Ale všechno má klady i zápory. Je to blbý, ale je to tak. A škola má i pár kladů. Jako zase si tam můžete najít různý kámošky a prostě tam... Prostě takhle. Škola je prostě dobrá i blbá. Tak jako všechno. Takže prosím vás, se nad tím zamyslete a tohle video vlastně má být o tom, abyste se prostě nad sebou zamysleli a neříkali škola. Prostě chodil tam ne s radostí, ale normálně. Protože kdo nebude chodit do školy a nebude se vzdělávat, tak prostě se bude mít blbě. Já vím, že to zní trochu divně, že si možná budete myslet, že jsem divná. Ale je to pravda, jo, tak